Früher stehe ich mit meinem Namen. Jestem po tej. Próbowa. Stukasz na sobie? Přivážek, spínáček, kohoutek. Jdeme přece na punku, ne? Snad punku. Punk se odehřívá, čte punk, holčičko. Jo, a punkva je podzemní říčka protékající moravským krasem. Víme? Punk, táto. Bla, bla, bla. Dobré pohodlné za zábavou i do přírody. Inspirujte se v aplikaci Vlakem na výlet. České dráhy. Pily nakoupíte každý týden za výhodné ceny. Fantazie od 100 gramů je za 12,90. Fidorka více druhů jen za 7,90. Nebo Hefron 5letý panamský rum půl litru jen za 199,90. Pokud při čištění zubů plivete krev, nemusíte volit mezi zubní pastou pro zdravější dásní nebo silnější zuby. Paradontax kompletní ochrana přináší 8 speciálně na